tak já jsem si je užil těch 45 minut, pro mě to byl první zápas tenhle rok a tím pádem první za Bohemku, takže pro mě dobrý pocity převládají. Budějovice zalezli a my jsme museli tvořit, no, takže to je takový těžký. Tady na tom menším hřišti ještě Budějovice to měli dobře poskládaný a já doufám, že se klukům podaří druhou půli se tam prosadit. Tak samozřejmě to pomohlo, známe se a vím, co trenér chce hrát a pro mě to je jedině dobře, že tady aj znám některé kluky a rodilo se to si myslím docela rychle. Tak nějaká nesehranost tam určitě bude, ale ještě máme dost času to nějak doladit. Takže uvidíme, teď druhý poločas tak je jiná sestava, takže já myslím, že těch kluků, se kterými jsem nehrál ještě hodně a záleží, jaká pak bude základní sestava do zápasu. Těším se moc, protože to je malý útulný stadionek a divácká kulisa byla vždycky výborná, takže na ty domácí utkání se moc těším. Tak bol to z mojej strany trošičku opatrnejší zápas, bolo vidno únavu na našich hráčov, ale je škoda, že sme hlavne v tom druhom počase tie šance, ktoré sa mali, dotiahli do toho golového efektu. Tak u nových stoperov uvidíme ešte zajtra, ako ten záver si udeláme nejaký večer dneska, pak uvidíme v zápase, kde bude hrať celý zápas zase zajtra. Podľa toho sa rozhodneme. Maja Jarolím samozrejme je po zranení. Myslím si, že odohral to, čo od neho očakávame.